Círko, no ty jsi šikovná, že jdeš. No tak pojď. Natáčíme video, tak koukej ke mně. No pojď ke mně, pojď. Pojď sem, ty potvoro. Jmenuji se Ciara a říkají mi Ciarka. A jsem tu znovu. Jsem šarplaninec, tedy pastevec. A proč se na mě teď díváte? Mojí paničky se neustále na nás někdo ptá. Tak jsem se rozhodla, že vám to všechno budu říkat já. Prý, proč nepřiběhneme hned, jak nás páníček zavolá? No, víte, třeba přiběhneme, Círko. když víme, že má náš člověk v ruce něco hodně dobrého. To je ono. No ale když nemá, Tak. tak je to takové, no. Vysvětlím to. Víte, jak pracuje pastevecký pes u stáda? Naprosto samostatně. I když je třeba na Balkáně, odkud jsme se stádem pastevec, stejně všechno nechává většinou na nás. Máme jeho důvěru, že se postaráme. No, také to znamená, že my pastevci musíme být chytří, protože nejen, že jdeme se stádem a dohlížíme na to, aby se nějaká ta ovce nezatoulala vedle, ale když ovce začne rodit, tak s ní zůstáváme na místě a hlídáme, dokud je třeba a dokud potřebuje ochranu před šelmami. Byla by totiž snadnou kořistí a pak s ní doběhneme za stádem. Navíc naším soupeřem byli po staletí vlci a těm to tedy myslí a medvědi, ti také nejsou hloupí. Takže jsme se stovky let museli sami rozhodovat a sami řešit někdy docela velmi nebezpečné situace. No tak nám teď nemůžete vyčítat, že když nás zavoláte, tak cestou třeba musíme přečíst nějaké pachy, co kdyby tam prošel důležitý nepřítel. Nebo musíme něco prostě vyřešit. Ale nakonec přijdeme. A za to byste nás měli pochválit, ne nám vynadat, že jdeme později, než jste chtěli. Děláme jen svoji práci. To je dneska všechno a jenom připomínám, že lajky mi dávat nemusíte. Pro ty jsem tohle video nenatáčela. Mně stačí, když si z něj vezmete nějaké ponaučení. No a zase třeba příště.